Dobré, horké letní odpoledne, vážení přátelé, a zdravím především vás, kteří i v tomto vedru jste dali přednost před nějakým opalováním svobodnému rádiu. Děkuju. A jako každé pondělí tady máme nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapojen. V první řadě bych chtěl, jestli mě poslouchají ti, kteří se mi snaží přes den dovolat na studiový telefon, tak máte smůlu. Já pokud nejsem ve studiu, tak ten telefon samozřejmě neslyším. A protože jsem dneska od časného rána nebo dopoledne spíše až do 16. hodiny, čtvrt na pět, intenzivně měl práci venku na zahradě, takže jsem samozřejmě těch pět nebo šest telefonů nemohl vzít. A vzhledem k tomu, že to je takhle každý den, tak ten telefon nemůžu vzít. Pokud dopoledne dělám nějaký materiál, nějaký scénář nebo něco takového a někdo zavoláte, tak to vemu. Ale jakmile tady nejsem, no tak je mi líto a neberu, nemůžu to brát. Tak teď hodně mailů jsem dostal s otázkou, jak to tedy je s těmi evropskými počty poslanců, když jsme tady hovořili, že bude ta blokační třetina a ona není. Samozřejmě není ta blokační třetina, protože to je prostá matematika, protože poslanců je tam i s těmi anglickými, teda britskými, 751. A těch, kteří zásadně jsou euroskeptičtí, je okolo 180. To znamená, že tam ještě nějakých 60-70 chybí. Ale nejsou tam započítáni poslanci, kteří jsou, řekněme, jakoby rozumní, konzervativnější. S těmi euroskeptiky v některých případech hlasovali i někteří poslanci ve frakci lidovců, té Evropské lidové strany. A tam se bude muset hledat právě to, ta spolupráce, aby se na těch nejhorších předpisech, a ty přijdou, protože současná Evropská komise bude teď dělat všechno možné, aby prosadila co nejvíce zvěrstev. A ono to bude i u nás. Teď v červnu by se měla schvalovat Istanbulská smlouva v našem parlamentě. Samozřejmě, pokud se na to vůbec dostane, protože tady, a k tomu se dostanu za chvíli. Takže co se týče té blokační třetiny, je velká pravděpodobnost, že ti konzervativní europoslanci, a jsou i v té lidové straně, takže nebudou hlasovat pro ta zvěrstva a že by se mohly ty největší svinstva, která se na nás chystají, mohly by se v podstatě zamezit anebo aspoň trochu omezit. Nicméně, jak tedy dopadly volby? Od 19 hodin bude analyzovat volby analytik docent Valenčík, pokud se nám podaří spojení, protože v tomto nějak horku mu to nefungovalo, chtěli jsme se spojit, nějak mu to nejde, tak říkal, že do té 19. hodiny s tím něco udělá, nám to tady funguje normálně, jemu to tam nejde. Nevím, čím to je, ale uvidíme. Snad to vyjde. Takže tam bude ta analýza. Já jenom řeknu se svého pohledu teďka v krátkosti, velmi v krátkosti. Já jsem očekával, že ty vlastenecké strany nezískají, tam byly veliké ambice, dokonce když jsem se bavil s Gertem Wildersem, Marine Le Pen, tam z té zákulisí, tak tam hodnotili velice, velice, řekl bych, nadšeně to zvednutí vlny vlastenecké, nacionalistické, a tam hovořili dokonce o tom, že by ti vlastenci mohli uspět, že by mohli mít dokonce polovinu, to znamená okolo 350-360 poslanců. Tento optimismus byl přehnaný a mě zkušenost jasně říká, že
nemám být moc optimistický, spíš se mám klonit k Murphyho zákonům, například ten zákon o tom namazaném krajici chleba, anebo o tom zákonu, když má něco špatně dopadne, tak si nemyslete, že přijde, že už nepřijde nic horšího, ono to přijde. Takže u nás v republice jsem byl spokojen s výsledkem SPD. Já jsem Tomiovi Okamurovi říkal už před volbami, dlouho před volbami, když jsme se tady tak bavili, že jsem přesvědčen o tom, že když ty volby budou dopadnou normálně, bude mít SPD jednoho poslance. Když dopadnou výborně, budou mít dva poslance. A kdyby dopadly skvěle, což jsem nepředpokládal, tak by mohli mít tři poslance z Europarlamentu. Nakonec to dopadlo, že mají dva europoslance a myslím si, a díky vám všem, kteří jste kroužkovali jedničku a osmičku, že jste vybrali to nejlepší z kandidátky SPD, co tam vůbec bylo. Já jsem totiž 100% přesvědčen, že jak Ivan David, a znám ho dlouho, tak generál Blaško, toho tak dlouho neznám, ale hodně jsme spolu hovořili, tak oba dva jsou lidé, kteří z té pronárodní, pročeské politiky neuhnou ani opíť. Tam u těch dvou europoslanců a SPD jsem 100% přesvědčen, že se z nich nestane něco podobného, co s paní Jourové a z dalších poslanců, kteří tam hlasovali i proti Orbánovi, i proti České republice. Například za zavedení sankcí pro Českou republiku, když bude odmítat migranty, a dokonce zvedali ruce. I při tom, že tam hrozilo za odmítnutého migranta jednoho 250 tisíc euro pokuty. A oni proto zvedli ruku. Takže, když to vemu v globálu, tak ty volby dopadly tak, jak jsem očekával, tedy posílením vlasteneckých stran, a víte, mě vadí, když se pejorativně označují za nacionalisty. Když se podíváte do slovníku naučného a zadáte si tam heslo nacionalista nebo nacionalismus, tak je tam rovnítko k vlastenectví. Nevidím na tom nic špatného, naopak. Vlastenci byli všichni naši buditelé, všichni naši prvorepublikoví sportovci, kteří bojovali pro čest a slávu, nikoli za peníze, jako se tomu dneska. A nevidím na tom opravdu nic špatného a jenom právě ta úzká skupinka těch milion chvílek a řekněme desetina populace, tak to jsou ti sluníčkáři, havloidi, eurohujeři, tak ti schválně, a je to podporované médií, schválně hovoří o nacionalistech jak s ekvivalentem nacisté, ale to tak není. Takže já jsem taky čekal, že dopadnou líp, bohužel to nedopadlo. Nicméně je to a bude to boj. Teď je další věc. Proč já jsem odmítal, další otázka, některé takzvané vlastenecké strany? Já jsem je neodmítal. Já jsem ale v celé té přehršli 40 stran našel jenom dvě strany, o kterých jsem přesvědčen 100%, že mají čistě a jen vlastenecký program. A to bylo SPD a Dělnická strana sociální spravedlnosti. U Dělnické strany je ta nálepka. A ta nálepka, ta se špatně sundavá, pokud to je vůbec možné. A takže jsem ani nepředpokládal, a bylo mi to líto, že by se dostala do Evropského parlamentu. A naopak jsem tvrdil, že jediná strana, která má šanci z vlasteneckých stran se tam dostat, jsou SPD. To se nakonec ukázalo. Teď jsem dostal informaci o tom dneska, při té vší práci, ještě teď země teče pohod, jak jsem pracoval na tom sluníčku, tak ale já mám rád sluníčko, takže mě to vůbec nevadilo, naopak. Že kdyby se všechny ty vlastenecké strany
sjednotili, tak já už to mám, už jsem to tady říkal, ty všechny ostatní strany, které se tak označují, dostali 16,7%, ale to jsou strany, které ty ostatní strany, veškeré ostatní strany, které se do parlamentu evropského nedostali, tak získali 16,7%. A někteří takoví lidičkové tvrdí, že kdyby se ty strany dokázaly spojit, takže by se, bylo to tam doslova, takže by si SPD ani neprdlo, že by se tam nedostalo. To je zásadní omyl a je to tvrzení člověka, který nemá o politice, o vůbec o psychologii voliče, o člověku nemá ani ponětí. Z jednoho prostého důvodu a zase vezmeme normální matematiku kupecké počty. Těch stran bylo celkem 40 a zhruba 18, 19, možná i 20 z nich se hlásí k vlastenectví. A teď si představte, že by některý ten náčelník z těchto politických rádoby vlasteneckých stran, takže by byl třeba na 18. nevolitelném místě. Umíte si to představit? Kdo by byl volebním lídrem? A proč by měl být zrovna ten a nebo jiný? Takže to je klasický, řekl bych, demagogický blud, že kdyby se všechny ty strany spojily, takže by pomalu vyhráli volby. Není to pravda. Ti lidé, kteří volili SPD, tak ty by volili SPD stejně. Ti lidé, kteří volili tyto strany, tak by navíc byli ještě v podstatě rozčarovaní. A to je právě důvod, proč se třeba SPD nechce s nikým spojovat do koalice. Oni už mají takovou zkušenost z krajských voleb. V krajských volbách se domluvilo SPD se stranou SPO, tedy strana práv občanů, bývalí Zemanovci. Udělali koalici, protože do kraje se koalice nesčítají. A uspěli půl na půl, ale proč? Protože tam opravdu se Tomio s panem Velebou dohodl na ZIPu. První SPD, dvojka SPO a trojka SPD, čtyřka SPO a tak dále, a tak dále. A pak pan Veleba se chtěl spojovat se SPD i do parlamentních voleb, ale Tomio Okamura už před volbami do krajů tvrdil, a najdete to i v našem archivu, že do krajských voleb do koalice půjdou, do parlamentních voleb do koalice nepůjdou, a to z jednoho prostého důvodu. Protože nechtějí ustupovat ze svýho programu. Každá strana, každá koalice musí, aby se prosadila některý program té druhé strany, tak musí udělat konsenzus, musí každý z něčeho ustoupit. A teďka může nastat, a opravdu se to stává, nastat situace, že skání voliči jedné nebo druhé té koaliční strany jsou namíchlí, protože říkají, já chci volit SPO a proč bych volil SPD, a nebo opačně, chci volit SPD, proč bych volil poslance SPO. Takže tak to nefunguje. A pan Veleba, když chtěl tu koalici do parlamentních voleb, tak operoval tím, že mají pouze o jednoho poslance, teda zastupitele kraje, méně než SPD. Ale proč? Protože byli na kandidáce SPD samozřejmě. A jasně a názorně se to ukázalo v dalších volbách. Navíc ještě na sjezdu, předvolebním sjezdu SPO, před parlamentními volbami, vystoupil Miloš Zeman, který na ně nabádal, aby, když půjdou do koalice zase se SPD, aby trvali na ZIPu. To znamená, aby třeba ty špičky SPO byly třeba druhý. No a Okamura na to nepřistoupil, dobře udělal, protože SPO v těch parlamentních volbách nezískalo ani 1%. A tak je to, prosím, se všemi těmi malými pidistranami. Jediný, kdo uspěl, protože většina těch náčelníků, jak já tomu říkám, tak tam chodí nejenom s vizí, že se dostanou do Europarlamentu, to zdaleka ne, ale chodí tam s vizí, že získají 1%,
a zhruba za 1% je 1 000 000 korun. Takže jediný, kdo uspěl, a je to pro mě naprosto nepochopitelné, jsou ty trolové, ten podnikatelský projekt nějaké té youtuberky, která získala přes 1% hlasů a získala celkem 1,2 milionu korun, což si prej poctivě rozdělí. A oni to nemysleli vážně, ona to byla recese a pro mě je naprosto nepochopitelné, jak někdo může recesisty volit. Jak si někdo může myslet, že v této vážné době, kdy Evropa, Evropská komise, Evropská unie chce v podstatě udělat z celé Evropy jeden superstát, čtvrtou říši pod šéfováním Německa a Angely Merkel, tak že by tam volili lidi, kteří tam chtějí vytrolit Evropskou unii. Pan Petr Hanik, který už jednou ten podnikatelský projekt s paní Bobošíkovou a Wolfovou vyšel, dostali tehdy, nedostali 5%, ale těsně pod 5%, dostali 39 milionů korun, vážení. A oni si to poctivě rozdělili. Ne pro ty spolupracovníky, ne pro ty kandidáty, kteří tam byli, ale oni tři mezi sebe. To znamená, že pan Hanik si vzal 13 milionů, paní Bobošíková 13 milionů, paní Wolfová 13 milionů. To byl ten důvod, proč pan Hanik potom opětovně stále a stále kandiduje, i když ví, že zvolen nebude. Protože některé strany, někteří lidem trpí syndromem nevolitelnosti. A rozumí, je to též navíc, když si dali jako volebního lídra z Adama B. Bartoše, který se neslavně negativně proslavil tím, že otevřel 120 nebo 115 let starý židovský problém s Anežkou Hrůzovou, takzvanou Hilsneriádu, a která stála například Tomáše Garrigua Masaryka málem politickou kariéru. A já naprosto nechápu, proč to otevírali. A navíc se ta strana i rozštěpila, takže vůbec neměli šanci se tam dostat. A dokonce jsem četl potom na Facebooku, prosím vás, volte rozumné, aby dostali aspoň to 1%, protože Adam Bartoš nemá z čeho být živ, tak aby měl být z čeho živý. Nezlobte se na mě, ale jestliže jdu do politiky, tak do politiky, aspoň já to tak vždycky cítil, protože chci něco pro tento stát, pro to město, ve kterém žiju, pro lidi. Ale abych šel do politiky, abych si řešil své vlastní finanční problémy, tak do toho, v tomto případě já jsem nikdy do politiky nešel. A lidmi, kteří takhle uvažují, tak pro ně nemám nic jiného než pohrdání. To nejsou žádní vlastenci. To jsou jenom lidi, kteří se chtějí svést na té vlně vlastenectví a chtějí na tom vydělat. Takže nevěřím tomu, že i kdyby se všechny takzvané vlastenecké strany spojily, takže by získali víc než svých obvyklých půl, maximálně 3/4%. Zkrátka, aby někdo mohl uspět ve volbách, musí pracovat trpělivě, dlouho a dobře. Dále jsem četl u Alternativy pro Českou republiku paní Kláry Samkové jako takový názor, že začali velmi pozdě, že měli začít dříve a tak dále. Pokud já mě paměť nemýlí, tak tato Alternativa už se zúčastnila voleb do sněmovny v roce 2017. Takže nevím, co je drželo k tomu, že začali pozdě kampaň. Já jsem spíše přesvědčený, že kdyby měli kampaň za 100 milionů korun, takže by stejně to nebylo nic platné, protože jsou tam profláknutí lidi. A profláknutí lidi, vzpomeňte si na pana Sládka. Z počátku 90. let byl dvakrát parlamentu, Sládkovi republikáni, a dokonce musel být zavřen, aby byl
po druhé, no v podstatě po čtvrté zvolen Václav Havel prezidentem, protože kdyby Svátka nezavřeli, tak ten hlas, který by nedostal od Svátka, tak by ho zbavil možnosti po čtvrté být prezidentem, i když oni tvrdí, že to první dvě byly jaksi zkrácené a potom, že skončilo Československo, začala Česká republika, pokud je v ústavě, a to tam tohleto nevidím, takže, ale to je jedno. No a proč pan Sládek potom z politiky vypadl? Protože se na něm profláklo, že svým poslancům nakázal a oni podepsali papír, že v případě, kdyby přestoupili nebo nehlasovali tak, jak chce on, tak uznávají dluh ve výši, já nevím, 5 milionů korun. A museli mu to platit. Oni mu museli platit takový pašalík, takový tribut, daň, nebo já nevím co. Zkrátka mu dávali ze svých odměn poslaneckých, mu dávali určité procento jako do stranické pokladny. No a pan Sládek si za to postavil honosné, velké a drahé sídlo. A pak se to dověděli novináři, rozčíslo se to a pan Sládek už se do sněmovny nedostal a už se tam taky nikdy nedostane. Takže to jsou věci, které volič velice dobře vnímá. A jestliže tady máme kandidáty, kteří skáčou z jedné strany do druhé a je tam viditelná evidentní snaha jenom procpat se po něčích zádech někam do placené funkce, tak to nejsou ti správní politici. Takže znova opakuju, ten kalkul, že kdyby se všechny ty malé strany spojily, takže by se tam dostala, ta jednotná kandidátka nedostala. SPD by se tam dostalo tak jako tak. Tak to je jedna věc ještě a další. Teď jsem slyšel a dostal jsem tady mail, těsně před vysíláním jsem se na něj podíval, o tom, že Česká televize propagovala zítřejší Milion chvílek a že tam bude asi 100 000 lidí a že musí padnout a podat demisi Babiš a Benešová a Zeman ještě nejlépe a tohleto. A že ani já nejsem příznivec Andreje Babiše. Už předtím, než šel do politiky, teda před minulými parlamentními volby, ne před tím v roce 2017, ale před v roce 2013, tak jsem psal články, jak Babiš ke svým miliardám přišel. Využíval jsem tehdy i odtajněných zápisů BISky, protože po určité době, kdy to je utajení, tak se to zveřejňuje. Já jsem se k tomu dostal a ty jsem využíval. A tam byly strašlivé věci. Jakým způsobem v podstatě on se k těm miliardám dostal. Nic příjemného to nebylo. Ale na druhou stranu, protože máme demokracii, nebo aspoň se to vyřvává a máme volby zatím ještě svobodné, i když možná cinknuté v některých případech, mám na mysli demoblok, tak Babiš drtivým způsobem, jeho ANO, vyhrálo poslední parlamentní volby. Tak drtivým způsobem, jakým žádná strana od roku 1993, tedy od vzniku samostatné České republiky, nikdy nevyhrál. A proč by teď na nátlak ulice, na Majdán, to je totéž, jako byl Majdán, jenomže naštěstí u nás se nestřílejí zatím lidi, protože tady jsou, nejsou dva tábory, tak jako to bylo v Kyjevě na tom Majdanu, aby tam najatí ostřelovači, zaplacení paní Nulendovou, stříleli do obou táborů, aby vyvolali zmatky, takže to tady zatím není. Ani tady neupalují se zatím lidi jako v Oděse. Takže i kdyby tam bylo, já nevím, 200 000 lidí, tak spočítejte si, že Babiše volilo přes 5 milionů lidí, nebo 4 miliony, ať nežeru. Tak co to je proti tomu?
Oni se tady, pan Minář, který by mě zajímalo, tak takhle my to víme, protože ty všechny neziskovky, které jsou placeny jednak ze státního rozpočtu, což mě teda strašlivě čílí a vaří se mi krev, za druhé jsou placeny ze Sorosových fondů, za třetí jsou placeny americkou ambasádou a některý taky přímo CIA. Je to pátá kolona. Všude na světě se dělají barevné revoluce. To jsou páté kolony, které chtějí legálně a legitimně zvolenou vládu zrušit. Vzpomeňme si, jak se využila vražda Kuciaka, která se nakonec ukazuje, že vůbec neměla žádnou, ale absolutně žádnou spojitost s vládnoucí stranou premiéra Fica Smer. A přesto na základě zaplacených mimoslovenských demonstrantů, protože jsou to profesionálové, kteří jezdí za Serešovy peníze demonstrovat všude, kde se něco děje, kde je potřeba, tak to neustál a odstoupil. Na jeho místo přišel, naštěstí tam nepadla vláda, jenom se vyměnil premiér, přišel tam Pellegrini, který už má trošku vstřícnější pohled na migraci. A o to tam šlo. Takže já jsem přesvědčen o tom, že tady, i kdyby tam bylo 200 tisíc lidí, tak přece jenom těchto 100 tisíc lidí, s kterými operují, měli šanci přece jít k volbám. Proč nešli k volbám? Proč chce ulice diktovat zbytku republiky? Vždyť je to zlomek republiky, zlomek voličstva. Takhle se přece politika nedělá. Tohleto je přesně styl Sereše. A oni křičí, že tam bude 100 tisíc lidí. Největší demonstrace od 89. roku. Mám dojem, že to bylo v roce 2012, kdy svolali odbory na Václava k demonstraci a Česká televize a policie oznámila, že tam je asi 100 až 120 tisíc lidí, přičemž samotní organizátoři, tedy odbory, odhadovali na 140 tisíc lidí. A co se stalo? Nic. Nic. Tady by muselo přijít něco jiného. A taky přišlo zpráva z Evropské unie. Ale zajímavá věc je ta, že tam v té zprávě, která byla anonymní, která nebyla ani oficiálně a měla být utajená, tak se používají obraty a sentence, které tam do té Evropské komise nebo Evropské unie posílali Piráti a Transparency International. O tom, co je Transparency International, svědčí i to, že je před soudem, myslím, že asi 7 jejich nejvyšších představitelů za to, jakým způsobem oni, kteří mají hlídat zákonnost, tak jakým nezákonným způsobem nakládali se svými zaměstnanci, kteří byli neskutečně šikanováni, že tam dokonce docházelo k sebevraždám. Jak to nemohli vydržet. A mimochodem, Transparency International je produkt nového světového řádu, stejně jako hnutí Greenpeace, stejně jako hnutí Děti země a podobné. A mají za úkol jedno jediné. Rozbíjet režimy, které jsou NVO, Sorosovi, Rothschildům, Rockefellerům a těmhletěm nepohodlné. Rozbíjet je, vytvářet chaos, vytvářet zmatek, aby to potom dopadlo tak, jako v Ukrajině. A Ukrajina dneska už nevlastní skoro vůbec nic. Všechno mají především američtí podnikatelé a firmy, tam to už je korporátní fašismus tak vyšitý. Dokonce tam přišli o velké území, kde by se bude frekovat břidličný plyn. A jenom k tomu frekování, tak si uvědomte, že třeba v Americe, tam k té oblasti, tak tam dochází až k 600 mini zemětřesením díky frekování ročně. To znamená, 2 zemětřesení denně v oblasti jsou sice malé, ale jsou. Pak může přijít to velké. A je to v místech, kde předtím, než začali frekovat,
tak ta zemětřesení nebyla místama zaznamenána vůbec a v rámci toho měření asi 250 let, tak jedno nebo dvě. Takže to čeká Ukrajinu. Tak to je k těm milionů chvílek. A ještě jednu věc jsem chtěl říci, a to já jsem viděl na Facebooku video s europoslankyní Pirátů. A divím se, že už není objektem orgánů činných v trestném řízení, protože jestli se nepletu, tak ona tam normálně si rozsypala prášek nějakého kokain a tou trubičkou to nasávala do nosu. A když se podíváte, jakým způsobem se ten kokain užívá, tak jeden ze způsobů je i tohleto. Dokonce jedna nějaká zpěvačka, kokainistka, má úplně od toho kokainu zničenou nosní přepášku. Takže jak mohli volit někdo Piráty, nevím. A teď se podívejme, co tady řekla první místopředsedkyně Pirátů ve sněmovně. Ona se jmenuje Olga Richterová, PhDR Olga Richterová, PhD, poslankyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a první místopředsedkyně Pirátů. A ona řekla, moderní a inteligentní bytová politika je pro nás jednou z priorit, tedy pro Piráty. Češi jsou obvykle zvýhodněni tím, že pracují a mohou se tak v pohodě zadlužit hypotékou na zbytek života. Všichni však takové štěstí nemají. Miliony Afričanů takové možnosti nemá. A proto jim musíme pomoci a učinit z České republiky důstojnou zemi, kde nás bude každý mladý Afričan chtít kulturně obohatit svou přítomností. Věříme, že bychom mohli v České republice v první vlně přijmout desítky tisíc uprchlíků a věnovat jim pro jejich pohodlí startovní byty pro mladé. Vážení, chápete, co tahle ta ženská řekla? Tady není napsáno, kolik je, ale chápete, co to řekla? Já vám řeknu asi jednu věc. Moje vnučka, její teď letos 32 bude, má dvouletého chlapečka nádherného, tak se zadlužila na 33 let a koupila si za 1,5 milionu nedoopravený barák. Ještě ho musí opravovat. Dokonce progresivní své doby, tedy kdy bude pracovat, bude platit tu hypotéku. Stejně tak jako manžel její. A nedej bože, aby jeden z nich přišel o práci, tak by nakonec z toho baráku, do kterého teďka vrážejí další peníze, makají na tom, aby si ho udělali tak, jak si představují, takže by o něj mohli přijít. A tohleto stvoření naprosto nesmyslně tvrdí, že jestliže tady máme někde startovní byty pro mladé, ono se o tom hovoří, ale já takové byty nevidím, protože jsou, dělají se malometrážní byty, hodně městy dělá ty malometrážní byty, ale ceny jsou takové, že to není žádný startovní byt. A jestli si vemou ty mladí hypotéku za podobných podmínek, taky budou splácet celý život a v tom prťavém bytu budou muset žít i s dětmi. A my bychom měli stavět pro mladé Afričany, který svou přítomností nás obohatí. Jak nás obohatí? Já vám to řeknu, jak nás obohatí. Pojďme do Francie. Myslíte si, že Notre Dame bylo náhodný požár? Zdaleka ne. Zdaleka ne, vážení. Já už jsem tady o tom hovořil, že ten majitel té firmy, která se starala o Notre Dame, vylučuje, že by to mohlo být zapálené nějakou elektroinstalací nebo poruchou. Vyloučeno. Dokonce jsem viděl videa, jak ukazují, chtěli ty staré trámy zapálit. Vůbec to nejde. Ty dubové 800 let staré trámy zkrátka zapálíte pouze pomocí nějakého speciálního urychlovače, jako je třeba termit, který přepálil
přepálil ve dvojčatech železné nosníky a proto spadly. Tak a ve Francii za posledních 10 měsíců schořelo ve Francii 11 křesťanských staveb, tedy kostely a katedrály. Četli jste to někde? Slyšeli jste to někde? Tak za prvé, Notre Grace Eggers 21. dubna 2019 to schořilo. 15. dubna letošního roku schořil Notre Dame v Paříži. V březnu letošního roku schořel Saint-Sulpice v Paříži. V únoru letošního roku schořila katedrála Saint-Hélène v Louvru a v lednu 2019 Saint-Jacques v Grenoblu. Schořely ty kostely. V lednu 2019 schořel i kostel svatého srdce v Angiem. V říjnu 2018 Saint-Jean v Brûlu. V srpnu 2018 kostel Villeneuve-d'Amont. V červenci 2018 kostel nebo chrám Saint-Thérèse v Rennes. To už byl desátý kostel. Schořel v červnu 2018 a byl to Saint-Paul Church v Bacaguë. A v červnu 2018 schořel jiný Notre Dame. Notre Dame de Grace v Revelu. V červnu. Všechno to byly jenom náhody. Všechno to byly závady na elektroinstalaci. Komu to chtějí napovídat. Takže tak tady ještě mám jeden SMS-ku, že ODSK a pan Fiala, mimochodem, jestli pak víte, že pan Fiala je autista, tak žádá, aby Babiš sám na sebe zdal hlasování o důvěře vlády. Víte, mně to připadá jak zadání, protože podívejme se na stávající koalici. Pan Hamáček, lidově nazývaný Al-Hamajda, prohlásil, že i ta zpráva z Brusele o střetu zájmu Andreje Babiše neohrozí stávající koalici, že budou pokračovat dál. No samozřejmě, protože kdyby náhodou tato koalice skončila a byly vypsány předčasné volby, tak Andrej Babiš vyhraje znova, bohužel, ale vyhraje znova. A těch milion chvilek a ty hlupáci, to jsou opravdu hlupáci, kteří nechají se oblbnout, tak vůbec netuší, že tím, že dělají tyto demonstrace po Praze a všude jinde, tak netuší, že přihrávají u voličů Andreje Babiše a u dalších lidí, že přihrávají body. Teď je to úplně nabíledni. Tak, tady mi píšla SMS-ka, jinak vážení, můžete volat a psát, samozřejmě. To není nic proti ničemu. Já jsem říkal, že to mám připravené. Tak si vemu tu první. Dobrý večer, pane Kapal. Mohu vás uklidnit? To, co jste našel na www ohledně citátu Olgy Richterové, je klasický fake news ze stránky, která se vydávala za pirátskou stranu, píše Jiří Neuberg. No tak to já nevím. Ono to bylo totiž, pane Neubergu, citováno v mainstreamu. Tak možná, že nevím, mně to přišlo ze stránek Pirátů a já nejsem schopen to zjistit, jestli se tak za tu pirátskou stranu vydávala. Na druhou stranu, pane Neubergu, díky za tu informaci. Já nevím, vy máte zřejmě jiné možnosti si zjišťovat, jestli to je jestli to je fejková stránka nebo ne. Já to, co dostanu a to, co vidím, tak to přečtu. Nicméně doufám, že neoznačíte fake i to, že Piráti, kteří v době předvolební kampaně měli plná ústa transparentnosti a jasnosti, takže už měli jedno tajné hlasování o novém trase metra v hodnotě 10 miliard korun. To hlasování bylo tajné, to znamená, že nesmí vyjít na povrch mimo členů rady, jak kdo hlasoval o té zakázce, o těch firmách a tak dále. A vysvětloval to pan primátor Hřib tím,
že nechtějí dopadnout, jako dopadla někdejší radnice Pavla Béma s Opencard, kdy právě byli zažalovaní někteří radní na základě zápisu z jednání rady magistrátu, kde to bylo jasné, kdo, jak a pro co hlasoval. A oni tohle nechtějí, aby náhodou nemohli být popotahováni. A tak ti, kteří nejvíc řvali o transparentnosti, si hlasují tajně. A teď jsem nedávno četl, že se má hlasovat o dalším takovém problému, samozřejmě se jedná o peníze, a že opět toto hlasování Rady magistrátu Prahy bude tajné. Pane Neuberku, jestli zjistíte, že to bylo taky fake news, tak mi to napište. Děkuji. Tak, máme tady ještě další. Přeji vám moc krásný den. Zapl jsem si vás až teď a koukám, že jsem blbec. Podle členky zločinecké organizace neboli Pirátky Richterové je zadlužit se na celý život štěstí. Asi mám skutečně špatné názory. Takovou kravinu bych nikdy neřekl. Startovní byty neexistují. Přesně tak. Já jsem v komunální politice byl 16 let, tak vím, že startovní byty pro mladé neexistují. Já se k tomu vyjádřím. Vím to, s přítelkyní hledáme byt už přes rok. A pozor, dneska není nejhorší sehnat peníze, ale sehnat ten byt. Zatím jsme narazili na tři podvodníky, kteří parazitují na nevzdělanosti mladých. Ještě, že máme právníka. A ještě jedna věc. Pozvěte si teď někdy do studia pana Jakla. Chtěl bych se ho zeptat na pár věcí. Nemyslím si, že ty zbabělé útoky jsou proti SPD, ale přímo proti němu. Mám na to teorii a chtěl bych mu to říct si přímo jemu a zajímal by mě jeho názor. Z nejvyšší úctou k vaší čestné osobě, Lubor Pešek z Brna, děkuji. Pane Pešku, Lubore z Brna, zítra snad budu mít čas a budu pana Jakla volat, protože bych ho tady rád přivítal. Už jsme ho tady měli dvakrát a chtěl bych, aby tady znova pohovořil právě o tom, co se děje. Já si myslím, že to bylo z obou příčin, ty útoky. Za prvé, protože to byla osoba pana Jakla, a za druhé, že se dostal do Rady České pro vysílání České televize a rozhlasu právě na nominaci SPD. Tak myslím si, že to jsou oba dva ty důvody. Ale zamysleme se nad jiné věcí. Kde se vzala tato agresivita? Kdo jste poslouchali v pátek Zdeňka Chytru, tak víte, že v Německu je běžné, že se příslušníci názorového proudu, který není shodný s názorovým proudem Merkelové, CDU, CSU a SPD, německé to je sociáldemokratische Partei, takže jsou napadáni. Dokonce tam nějaké tyčí zmlátili poslance AFD, takže to málem nepřežil. A protože je tady známé, ale už velmi dlouho, že s malým zpožděním dění, které se děje v Německu, následuje i k nám do Česka, tak můžeme čekat takovýchto napadání mnohem více. Ale ono už to tady bylo i dříve. Já jsem to na vlastní kůži zažil, takže vím, jak je to nepříjemné a moc panu Jaklovi rozumím, protože když člověk vůbec nečeká útok, tak se nijak nebrání. A ten útok je potom opravdu devastující. Já to vím z vlastní zkušenosti. A co se týče těch startovacích bytů. Já jsem posledních do konce minulého volebního období, tak jsem neustále apeloval na zastupitelstvech města, aby město vypracovalo projekt na startovací byty, výstavbu startovacích bytů pro mladé, kde by měly ty podmínky, finanční podmínky zvýhodněné. Ten projekt jsem za 8 let neprosadil. Všichni mi dávali za pravdu, že to je potřebné, ale vždycky bylo potřeba víc peněz támhle na to. A hlavně, no nad startovací byty pro mladé nedostaneme dotaci, tak se raději z dotací stavěly cyklostezky, prosím, podél Labe. Ta cyklostezka
která měla zhruba, a to vám řeknu jako perličku, ta měla zhruba, byla to cyklostezka, která vedla od mlýnského, bývalého mlýnského náhonu, dneska je tam slalomová trať pro vodáky, tak od toho náhonu vedla do Kostelce nad Labem, zhruba je to 6,5 kilometrů. Stálo to, prosím, 17 milionů korun, z čehož 10 milionů činila dotace a 7,5 milionů korun muselo dát město. A navíc bylo to udělané tak, že za 3 roky existence této cyklostezky, tak přišla mezi tím trošičku větší voda, část té cyklostezky se v podstatě zbortila a po celé té délce, protože tam jsou okolo staré velké stromy, tak se ten asfalt nazvedává kořeny. Takže na startovací byty pro mladé peníze nejsou, ale na cyklostezky z Evropské unie za velké spoluúčasti samozřejmě měst a obcí na to peníze jsou. Tak další SMSka. Dobrý den, pane Kapal, jaký je váš názor na eurovolby strany ODS, kdy se poslanec Vondra ze 17. místa dostal do europarlamentu? S pozdravem posluchač Miloš z Brna. Víte, v Praze má docela velké slovo poslanec Marek Benda. Při posledních parlamentních volbách Marek Benda byl taky asi na 15. nebo 18. místě, v podstatě na nevolitelném místě, a Pražáci ho vykroužkovali znova do poslanecké sněmovny, kde zasedá nepřetržitě od svých 18 let, 30 let v podstatě. A on má zřejmě dost velké renomé, protože on Vondru moc a moc prosazoval a jak vidíte, stranická disciplína v ODS funguje, takže všichni kroužkovali pana Vondru a Alexandr Vondra se dostal do Brusele. Ale tam je ještě jedna příčina. Víte, o kolik je větší ty paláce v Bruselu a ve Štrasburku, které patří Evropské unii, než kongresová hala v Praze? Teď si představte, že za to ozvučení vytuneloval 500 milionů. Víte, kolik by mohl vytunelovat za ozvučení paláců v Bruselu a ve Štrasburku? Odolal by tomu někdo takový člověk? Já myslím, že ne. To je samozřejmě vtip, abych to uvedl na pravou míru, ale pane Miloši, pro mě to bylo také velké překvapení. Bylo. Protože na panu Alexandru Vondrovi se nepotvrdilo známé politické pravidlo, že politické mrtvoly neobžívají. V jeho případě obživl. Bohužel obživl. Na druhou stranu ODS, a teďka řeknu něco, co mi neleze přes srty. ODS patří vedle tedy vlasteneckých stran k euroskeptikům. Oni moc nejsou nakloněni tomu evropskému superstátu. Takže uvidíme, jak pan Vondra tam bude působit. Budeme to sledovat. Tak, už tady mám. Sláva rodu, zdravím všitkých. Včilek čtu na deníku Referendum. Hamaček chce zpřísnit pravidla pro získání občanství. Obává se o bezpečnost země. Temu chybí jenom kostým a rolničky. A když už jsme u té chlámy, přidám to tok. Jaký je rozdíl mezi demokracií a liberální demokracií? Tož tuš, jako mezi kazajku a svěrací kazajku. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Martine, Perun byl hromovládce. Kéž by chtěl udeřit do toho Bruselu. A jinak ano, Hamáček chce zpřísnit tohleto a na druhou stranu on chce zpřísnit i
i fungování sociálních sítí. Takže víte, ono to je složitý. Já bych s tím zpřísňováním toho občanství docela souhlasil, ale kdo bude žádat o české občanství? To budou žádat většinou Evropané, teda ne příchozí od někud úplně z jiné kultury. Ti nemusí žádat o občanství. Těm bude stačit, že tady budou mít trvalý pobyt a podle tého vládního výnosu a evropských směrnic budou moci volit. Na druhou stranu, tady dokonce pan Petříček prohlásil, že by mělo sem přijít dalších 40 tisíc Ukrajinců. On žije taky asi v bublině, protože on neví, že už jich tady je pomalu 500 tisíc a spousta z nich dělá na černo. Ale co je zásadní, on chtěl pro ty Ukrajince přijmout zákon, že by museli dostávat minimální mzdu ve výši 1,2 desetiny mzdy českých dělníků. To znamená, že pokud by dělal, řekněme, přidavače na stavbě ukrajinský dělník podle toho Petříčkova nesmyslu, tak by musel, není to podle průměrné mzdy, ale podle takzvaného mediánu, to znamená podle toho, co si průměru lidé vydělávají, protože ty průměrné mzdy, to je nesmysl. A takže zhruba 15 tisíc, ale oni by museli dostávat větší peníze než čeští dělníci za stejnou práci. Ale dejme tomu, já bych chtěl vidět nějakého přidavače Čecha, který by vydělával 15 tisíc, tam se to pohybuje podle toho, jak já jsem se bavil, zhruba okolo 10-11 tisíc, ale tito Ukrajinci podle pana Petříčka by museli dostávat 1,2 násobek mediánu, teda té průměrné mzdy, co si vydělávají lidé u nás v České republice. Takže to s tím já zásadně souhlasit nemůžu, protože za prvé v současné době ještě je konjunktura, ale všichni známí ekonomové předpovídají, že už v roce 2020, tedy příští rok, začne působit recese, která vyústí hospodářskou krizi mnohem a mnohem horší, než byla v roce 2008. A jestliže teďka nemáme pracovní síly, tak při té krizi, když zkrachuje spousta fabrik, spousta podniků, se spousta nezaměstnaných, protože nebudou mít kde pracovat. A co s těmito dalšími a dalšími Ukrajinci? To jim budeme platit z našich daní podporu nezaměstnanosti? A až skončí podpora v nezaměstnanosti, tak jim budeme platit dávky v hmotné nouzi, jako to máme u nás, s českými občany? Tady aspoň vidíte, jak funguje sociální demokracie. Takže pan Hamáček je poslušná loutka Aspen institutu a jak víme, Aspen institut financuje Sereš a Sereš taky není ten zlobr, který by to všechno tady dirigoval. On jenom taky poslušně poslouchá ty, kdo rozkazují ty globální mocnosti a přes jeho účty chodí mu jim peníze na různé miliony chvilek a podobné majdany. Takže tak to je. Tak pak fakt je ten, že kostým a rolničky pane Martine ze Slezska by Hamáčkovi slušili. Bohužel i takový lidi se dostávají do politiky a zase je to na nás. Všechno to je na nás. Za Sobotky sociální demokracie pošlapala všechny ideály, které měla 120 let. Pošlapala všechny ty svý oběti, které obbojovali za prvé za vznik naší republiky v politice. Pošlapala oběti druhé světové války, pošlapala všechny ideály sociálního státu za Sobotkovy vlády. A přesto se našlo tolik lidí,
že sociální dostali 7,5%, a jak to tak vidím, a vy taky, tak dneska 7,5% strana vládne této republice. Protože Babiš, ten se stará o svý starosti, má svý kšefty a vládne tady v podstatě ČSSD. Má ministerstvo vnitra, má ministerstvo zahraničí, to jsou dvě nejdůležitější ministerstva ve státní správě. 7,5% strana. Proč těch lidí, tolik lidí ČSSD volilo, když vědělo, co je to zač? Kdyby se nedostali přes 5%, tak to mohlo všechno vypadat o trošičku líp. Ne o moc, ale o trošičku. Tak další SMS-ka. Dobré pozdní odpoledne, pane Kapal. Nejsem příznivcem Babiše, ale doufám, že jeho vláda ještě přežije pár měsíců. Potřebujeme ještě pár měsíců na to, aby se Piráti zdiskreditovali ještě více než doposud, protože zatím je ještě pořád spoustu naivních blbečků, co by jim to hodili, ale za pár měsíců už budou mít určitě tolik skandálů a podrazů na kontě, že jim to hodí jen ty fanatičtí mladí feťáci. A druhá věc, byl jsem u voleb v komisi a je to děs, kolik důchodců volilo ANO, a ještě víte, co slavně chodili s lístkem číslo 30 a žvali. Babiš nám přidal 900 korun a přidá zase, no hrůza. U nás bylo ANO více než dvojnásobným počtem hlasů v čele od druhého místa, ale koukal jsem, že na to, že jsme 10 000 město, rozdělené minimálně na 8 okrsků, a jak v našem okrsku, tak i ve 4 okolních, bylo SPD hned druhé za ANO, a na zbyle jsem nekoukal, ale SPD bylo i v okolních obcích a městech maximálně 3. a 4. mezi špičku patřilo hlavně KDU a Piráti. Ale ODS a ČSSD úplný propad v celém okolí. Doufám, že lidé brzy prozřou a SPD to ANO razantně dožene. Bohužel Praha jako vždy posrala i tyhle volby. S pozdravem Michal z Moravy. Pane Michale, nejen Praha, ale i Středočeský kraj. Praha volí topku, Piráty, ale ve Středočeském kraji suverénně vládne ODS. A je to praštěko úhoď. Takže ano, já mám stejný názor jako vy, protože ti Piráti se budou diskreditovat. A jinak ještě, co říkáte, vážení, určitě jste to viděli, co nás bude reprezentovat v Evropském parlamentu za tu Pirátku. Já si nepamatuju jméno, pan Jiří Neuberg by mi to jistě připomněl, protože ten to má v malíčku, ale ona tam hrála na ukulele, měla v nose takovej ten zlatý kruh, jako to dřív se takhle dávali takové kruhy zlobivým bejkům, aby je mohli odvíst na porážku, tak se jim tam provlíkaly ty kruhy těma nozdrama. Tak ona to tam má takhle. A ona tam dokonce dělala tu čáru, jak se to říká, co znamená s tím kokainem. No, tohleto nás bude reprezentovat v Bruselu. Každý slušný člověk, když tuto europoslankyni viděl, znova říká, jméno si nepamatuju, tak si říká, pane Bože, kam jsi to oči dal? Je to neštěstí, Piráti. Nehledě na to, že oni se nepokrytě hlásí AFD. A další věc ještě jedna. V celé Evropské unii se dostal jeden jediný Pirát do Europarlamentu, z České republiky hned 3. I to vypovídá o naší inteligenci. A jinak Piráti byli založeni panem Georgem Serešem, do čela jak evropské frakce Pirátů, tak celosvětové jsou dosazení muslimové, takže víme, kam Piráti, nejenom naši čeští, ale i evropští a světoví, kam všude se dostanou. Takže ano, já bych taky nebyl pro předčasné volby teď, protože pokud tam ještě vydrží, tak Piráti půjdou. A už jdou dolů. Tak Piráti půjdou dolů. Tak, teď telefonát. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne.
Dobrý odpoledne, já se znám, pane Kapale, a všem posluchačům, a ta pirátka se jmenuje Markéta Gregorová, její 26 let. Děkuju. Ukulelistka a je vedoucí zahraničního odboru Pirátů, zastupitelka města Brna. No a to je tak asi všechno, ale to, když jsem viděla, tak jsem šla do kolen a jsem si říkala, pane Bože, do čeho si to duši dal? Ano, do jakých pitomců, který tyhle ty blbečky vyhulený prostě volí. No, ono je tam vůbec, já mám před sebou ty volební lístky a u všeho mám procenta, kolik dostali hlasů, tak bych řekla, to je katastrofa. Prostě ta zajímavost taková byla ta strana, která nesla název Ano, vytrolíme, vytrolíme Evropskou unii. A tam ta mladá dáma, ona je totiž blogerka, já jsem to nevěděla, a ona má několik videí na YouTube, ale musím říct, že jsem se zasmála, prostě vtip, jako je to vtipné, ale získala, tahle ta strana získala, ano, vytrolíme Europarlament, 37 046 hlasů. A to díky týhletý Lucii Schejbalový, 31 let, co byla za tu stranu Ano, vytrolíme Europarlament. Ano. Takže těch různých zvláštností je tam opravdu hodně a opravdu český národ, jeho blbost, je nevyzpytatelná. Český člověk je tak blbej, že už blbější ani nikdo být nemůže. To je všechno. Tečka. Paní Jano, muže. Němci jsou ještě blbější, protože v Německu vyhráli volby zelení. A zelení, to je něco podobného jako piráti. Taky piráti půjdou do té frakce s nimi. Takže v Německu jsou ještě blbější, než jsou Češi. Bohužel. Ale víte, já teďka tady před sebou mám video z Mnichova. Já jsem do Mnichova jezdil, měl jsem tam kamaráda, a který utekl v 68. roce, a najednou s hrůzou zjišťuju, že když jsem tam jezdil okolo takového jednoho kostela, tak teď na tom videu se staví ohromná mešita. Místo kostela ten se přestavuje na mešitu. Takže a tam, jak byli dříve činžáky dělníků všelijakých různých, třeba v Mercedesu a tak, tak tam je dneska centrum muslimských obyvatel Mnichova, kam nesmí chodit domácí domorodci. Takže takhle to dopadlo v Německu, kde si zvolili zelené, to je totéž co piráti. Tak, další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal. Hlasování o výstavě metra bylo tajné, to není hoax. A bylo bohužel nutné, protože by radní v případě veřejného hlasování nic neodhlasovali a žádné metro by nikdy nevzniklo. Za mě, co by Pražáka, je to OK. To metro D mělo podle původních plánů už v roce 2020 fungovat. Takhle se aspoň začne konečně něco dělat. Doprava v hlavním městě je šílená, je škoda, že je to s takovým zpožděním, ale primátor plní svůj slib. Vy v tom rozhodnutí magistrátu vidíte problém? Čemu tajné hlasování vadí? Děkuji, Vladimír Kostka, Praha. Tomu vysvětlení, pane Vladimíre Kostko. Protože pan primátor Hřib řekl, já už jsem to tady hovořil, že nebudou hlasovat veřejně, ale tajně, že se to nesmí dostat ven, aby nemohli být, podobně jako předešlá radnice, kriminalizování eventuálně jako oni za Opencard. Já jsem zásadně proti takhle. Já jsem příznivcem tajného hlasování, co se týče voleb. Ať se jedná o volby starosty, primátora, ale zásadně jsem, a vždycky jsem to prosazoval, aby bylo veřejné hlasování o penězích veřejnosti. Jakmile se hovoří o financích,
tak to jsou na městech, ať už je to Praha nebo 20-tisícové okresní město, nebo 30-tisícové, tak jsou to pořád peníze daňových poplatníků, tedy veřejnosti. A ta veřejnost má právo vědět, jak který radní hlasoval, aby si to s ním mohl ve volbách eventuálně vyřídit. Proto jsem zásadně proti tomu, aby se veřejnost nedozvěděla, jak kdo v té radě magistrátu hlasoval. A jestli jsou ty radní takový sraby, že se bojí veřejně při veřejném tedy zápise, protože to jednání rady je neveřejné vždycky, ale zápisy jsou veřejné z jednání rady, včetně hlasování, tak tam dokonce jsem prosazoval, aby ve veškerých zápisech z jednání rady bylo hlasování uvedeno po jménech. Nikoliv 4 pro, 3 proti. Ne, ne, po jménech. Abychom my voliči a my zastupitelé tehdy věděli, jak který z radní nás zastupuje. Takže nikdy nebudu souhlasit s tím, aby byly tajné hlasování, tedy aby nebylo v zápise z jednání rady to hlasování uvedeno. Tam totiž bylo uvedeno jenom, že to rada odhlasovala. Ani počty, vůbec nic, aby se nikdo nedověděl vůbec nic. A to je sviňárna nejvyššího kalibru. Tak další SMS-ka. Hezké pondělí, obživené mrtvoly se zovou zombie, Martin od Brna. Ano, je to pravda, zombie. Takhle, kdybych už teda byl úplně přesný, tak zombie nejsou oživlé mrtvoly. Zombie znamená nemrtví. To znamená, že oni jsou ani, nejsou ani mrtví, ani živí. Ale zombie je docela hezký název. Tak jako dřív se začali říkat političtí dinosauři, to s tím přišla Věci veřejné tehdy. Dneska se říká zombie, ale není to špatný název. Tak další. Pěkné odpoledne, vážený pane Vladimíre, hovoříte o bytech pro mladé, to je velmi palčivé téma. Podpora slušných mladých a zejména rodin je naprosto ostudná. Proklínaným komunistům, které jsem nenáviděl, fakticky nesahá ale ani pokotníky. K tomu nyní i Evropská unie komplikuje dostupnost bydlení například nařízeními o energetických kategoriích. Všem stavebníkům tak opět drasticky tímto stoupnou náklady a možnost mít malý domek se stává pro běžnou populaci nedostupné. Jirka z Pardubic. Máte pravdu, pane Jiří z Pardubic. Ta energetická kategorizace a tyhle ty všechny nesmysly, ty neskutečně zdražují výstavbu domů. A neskutečně komplikují prodej starších domů, které to mít nemusí. Ale jakmile tam není ten energetický štítek, tak je ten dům v podstatě neprodejný. Nemůžete ho prodat. Nemůžete ho převést, protože vám to nikdo neudělá. Tady se dělá všechno proto, aby nebylo dostatek bytu pro mladé, kteří by chtěli zakládat rodinu. A proč? No, protože přeci není vůbec v plánu, aby se evropská populace, teď mluvím o celé Evropě, aby se udržovala a ne naopak ještě, aby narůstala naopak. Tady se dělá všechno proto, aby se zničila klasická rodina. Proč myslíte, že se říká rodič jedna, rodič dva, nesmí se říkat máma, táta, syna, dcera? Proč si myslíte, že jsou ty genderové nesmysle? To všechno má jeden jediný cíl. Minimální porodnost evropských národů, nahrazení evropských národů migranty, ovládnutí Evropy těmito migranty a v podstatě zničení Evropy takové, jaké jsme ji po tisíciletí znali. Takže součástí toho je i nedostupnost bydlení pro mladé. Protože jestliže ti mladí nemají kde bydlet a rodiče bydlí taky v malých bytech, no tak ty mladí se potom neberou
a nemají děti. To je ten důvod těch nedostupností těch bytů pro mladé. To je všechno dělané jenom z tohohle toho jednoho úmyslu. No a co říkáte tomu, když jsou tady feministky, které tvrdí, a já jsem četl jedné, která tvrdila, že nebude mít děti nikdy, protože by tím přispívala ke zničení světové klimatizace. Ne klimatizace, klima, světového klimatu. Jo, že tím, že mají děti, lidi děti, tak zhoršují světové klima. Tak jsem říkal, kdyby si tohle řekli všechny ženským a neměli děti, tak by tady mohlo být to klima úplně nádherné, jako ráji, jenomže by se tady vůbec nevyskytovali žádní lidé. Takže i toto je dílo Age, New Age a Agenda 21 pro 21. století. Toto jsou všechno jenom důsledky toho, co do nás tadyhle ty lidi pumpují. Za jediným účelem zničení Evropy, protože nemohou potřebovat bohatou, hrdou, svéprávnou Evropu, ta se jim nepodaří ovládnout a oni chtějí ovládnout. Teďka tímhletím způsobem a já nevím, jestli se toho dožiju, ale uvěřte tomu, proč sem chodí samý mladí muži, ať z Afriky nebo ze středního a Blízkého východu. Protože ti jednou, aniž to oni tuší, ti budou první, který budou útočit na Rusko jako kanonenfutter, protože Rusko, to je ten hlavní cíl. 75% světových zásob nerostného bohatství. To jsou slova Madeleine Albrightové. A je podle ní nemravné, že tyto zásoby má jeden stát. Takže ona by, že by to měl mít svět a svět jsou Spojené státy. Takže proto jsou ty nedostupné byty. Je to něco neštěstí. Nešťastný. Tak, tady máme další. Pane Kapal, Piráty nevolím, ale vždy budu nestranně hájit pravdu nebo se o to snažit. Údajný citát pochází původně pouze z jednoho zdroje. Falešné pirátské stránky na Facebooku, která již byla zrušena. To je to samé, jako když jsem četl, že Tomio Okamura podporuje migrační politiku EU. Tajné hlasování není žádný fake news. Obávám se, že toto tajné hlasování voliče Pirátů o tom, že kazí vodu a pijí víno, nepřesvědčí. Z náměstí a kaváren do polí a továren. Jo, takže že se jmenuje ta pirátka Gregorová a vydá ten den zablokovala. Pěje tam, že by chtěla drogy bez dojezdu s chemickým vzorcem kanaboidu na tričku. Ano, ale pane Neubergu, toto video snad bylo pravé, to přece nebyl fake, když si to sama natočila. Ale a to je přesně důvod, proč jsou Piráti byli tak voleni. Volí je především mladí lidé, právě protože oni prosazují volné používání marihuany a přístupnost k drogám. No a to se těm mladým líbí. Já jsem tohle nedávno četl s hrůzou, že každé čtvrté dítě na základní škole, ale to už je staršího data, má zkušenosti s marihuanou. Já jsem kuřák, já jsem marihuanu nikdy ani neokoštoval, ani bych to nikdy neudělal, stejně jako žádnou jinou drogu. A když jsem chodil na devítiletku a ještě i na gympl, tak jsem si cigaretu, mě ani nenapadlo si ji zapálit. Ale dneska už mají i děti na základní škole zkušenosti a velice časté s marihuanou. Je to tragédie, protože ono se říká, že ta marihuana, to kouření není nebezpečná a já jsem onehdá četl nějaké pojednání od pana doktora Presla, myslím, který říkal, že dlouhodobé používání marihuany má stejně zhoubný účinek na nervové buňky jako dlouhodobé používání alkoholu. A když si vezmete, jak kolikrát působí ti novináři, nebo jeden novinář, který dlouhodobě prosazuje marihuanu, tak mi někdy připomíná, že tam
už v tom mozku má opravdu THC na místo mozku. Tak další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale. Výstižné shrnutí nyní i včera v komentovaných zprávách. Paní Schillerová chtěla jen snížit část peněz na financování neziskových organizací. Dokonce jí to asi během 2 dnů stopnul sám šéf, zřejmě v naději, že to uvítají a takzvaně je tím sklidní neziskovky. Velmi se přepočítal. Dle toho, co se děje, myslíte si, že je vůbec vědom si své chyby, když teď sám řeší tolik věcí najednou? A jak krásně se kauzou Bureše odvedla pozornost od propadáku ČSSD v eurovolbách. Sdílím názor, že lepší Babiš než Demoblok a Piráti, píše Iva. Ano, paní Schillerová tehdy, a já jsem přesvědčen stoprocentně, že v ANO to funguje tak, že bez souhlasu svého šéfa by nikdo takovou informaci sám o sobě nepodal, tak paní Schillerová přišla s návrhem, aby, když chtějí zvednout zase o 900 korun důchody, aby na to vydělali, takže sníží o 3,5 miliardy v rozpočtu příjmy neziskovek. A byl strašlivý křik a řev. A nejvíc křičel Šimon Pánek z neziskovky Člověk v plísni, tedy v tísni. A pan Babiš nakonec ustoupil. Tenhle ten člověk z této neziskovky prohlásil před časem, vyhrožoval, že neziskovka Člověk v tísni bude pečlivě, proto po volbách v roce 2017, bude pečlivě sledovat jednání a chování politiků nově zvolených a bude z toho vyvozovat patřičné důvody. Takže tady je jasně vidět, že kdo nám tady vládne. Ty neziskovky mají převzít v podstatě moc, ale nejenom u nás ve státě, ale všude. A já se jenom obávám, že ten návrh, který podával Tomio Okamura a jeho SPD na to, aby se odstřihly politické neziskovky od státního rozpočtu a aby se označily ty neziskovky, které berou peníze, podobné jako je to ve Spojených státech a v Rusku a v Izraeli, které berou peníze z zahraničí, tak za současné podoby sněmovny a senátu určitě neprojdou. Protože tím pádem by ty neziskovky nemohly tak ovlivňovat ten život, jak ho to ovlivňují. Podívejme se milion chvílek. A jinak, co říká paní Iva, že lepší je Babiš než Demoblok a Piráti. A teď jsme tady, teď jste na paní Ivo nakousla jeden problém. Co byste, kdyby opravdu ANO odešlo a řeklo, že nebude vládnout. A proto se dělají miliony chvílek. Proto se dělají pirátské akce. Proto tady řve ČSSD. ČSSD ani tak neřve, ČSSD drží basu, protože by šlo do kopru. Ale protože chtějí, aby Babiš podal demisi a nějakým nedemokratickým způsobem se chtějí tento demoblok uchopit vlády. A já, když si vzpomenu, že by zase tam byl pan Schwarzenberg, Kalousek, Gazdík, nebo Bartoš, a nebo ta paní Gregorová, nedej bože, tak ta bude v parlamentu, ta tam nebude, tak to by opravdu byl děs, běs, takže radši ten Babiš. Jenomže on, ten ANO toho Babiše, kdyby byly předčasné volby, tak by podle mého názoru vyhrálo ještě větším a drtivějším způsobem. A vracím se ke SMS, co mi tam psal ten náš posluchač o tom, že většina lidí, starších lidí volila ANO. Víte, ty lidé si neumějí počítat. Oni, ty starší lidi, bohužel už i ve věku, jako jsem já, tak oni vidí jenom fakt, že jim dal 900 Babiš. Žádný jiný premiér jim to nedal. To, že zároveň zdražil všecko a že hlavně tedy náklady na bydlení, na živobytí, potraviny, všecko
a že jim sebere z peněženky daleko víc, to ty lidi nevidí. A když jsem jim to říkal, tak mi řekla jedna taková paní, teda paní spolužačka ze základní školy, to znamená stará jako já. No, ono se to zdražovalo vždycky a Kalousek nám přidal 40 korun. Tak tenhle nám aspoň přidal 900 a slíbil, že nám zase přidá 900 příští rok. Tak proto ho budu vždycky volit. Protože ti ostatní taky zdražovali a ještě nám nedávali nic. To je logika těch starších důchodců. Bohužel. Tak to je opravdu přehršel. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale, a zdravím všichni vlastence. Rád bych si dovolil utrousit poznámku k nedávým odporným a agresivním výpadům vůči panu Jaklovi. Mě to nápadně připomíná vzestup Freikorps a jednotek SA v Německu ve 30. letech. Jenom by mě zajímalo, co bude následovat dál. To, aby se vlastenci začali obávat o své zdraví na ulici kvůli svým názorům a postojům. Jsem v práci a tak nevím, zda jste už o tom hovořil. Michal Zavlíčková Brodu. Nehovořil, ale budu o tom hovořit. Já už jsem o tom tady hovořil několikrát, i v pátek se Zdeňkem Chytrou, i včera v komentovaných zprávách. Freikorps je něco jiného. Freikorps byli sudeťáci. Ty tady začali vyrát Freikorps, ozbrojené jednotky tady uvnitř naší České republiky. Ale ti, kdo začali napadat politické odpůrce od 30. let, 31. roku, tak to byli příslušníci SA, Wartra Rehma, který v podstatě zdecimovali veškerou opozici tím, že v té době legální sociální demokraté byli na každé schůzi, na každé demonstraci, na každé jejich akci byly ostře napadáni fyzicky těmito esámany a rozehnáni a oni se vůbec neštítili i zabíjet. A takhle právě si nikdo nedovolil ty sociální demokraty a další strany odpůrce NSDAP volit, protože vši oni čekali u volebních místností, v každé volební místnosti tam před ní bylo 4-5 esámanů a kontrolovali volební lístky. A museli tam lidi, kteří nechtěli čelit násilí, házet NSDAP. A já se obávám, že k něčemu podobnému směřují tyto útoky. Ono to už není nic normální, jako není to nic výjimečného, že na ty vlastence se útočí. Podívejte se jenom, jakým způsobem se útočí na SPD. Útočí se na ní z mainstreamu, útočí se na ní z alternativy, útočí se na ní z pozicí ostatních menších stran, kteří si říkají vlastenci. Všichni na ně útočí. Takhle, prosím, pěkně se útočilo na velmi silnou německou sociální demokracii a komunisty ve 30. letech minulého století v Německu. A obávám se, že něco podobného se připravuje i tady. Musíme se na to opravdu, s tím musíme počítat a musíme se na to připravit. Tak tady píše Vladimíre, Pepa Žižka, rodič jedna a rodič dvě, cítíte tu absurditu? Já jako dětský lékař, odjakživa kojenci mezi 10 a 12 měsíci začínají žvatlat máma a táta. Myslíte si, že začnou teď podle EU říkat jedničko, dvojko, rodiči? Lidi, cítíte tu blbost? A to říká, prosím, dětský lékař, který provozuje praxi už déle jak 40 let. Takže o tom něco musí vědět. Je to opravdu absurdita, neskutečná absurdita. Tak vemu další SMS-ku. Ještě jednou dobrý den. Co se týká pokladu Ruska, Bajkal ukrývá dle odhadu pětinu pitné vody na naší planetě. Martin od Brna. Ano. Ano, taky jsem to čet, na Bajkalu můžete pít, já tam nikdy nebyl, vždycky jsem se snažil, jsem toužil se dostat na Bajkal, jenomže tam se dostali jenom opravdu
opravdu výjimečně prověření lidé, třeba jako pan europoslanec Štětina, který se dostal nejenom na Bajkal, ale i na Bajkonur, a tam se nedostal opravdu skoro nikdo, tak ale četl jsem, že z Bajkalu se dá bez problému pít, jak je tam čistá voda, nezničená. A proto taky Vladimír Putin teď přijali nějaké opatření legislativní, že se zakázali v okolí Bajkalu, už se nesmí provozovat nebo nesmí probíhat žádná výstavba nových rekreačních středisek, aby se neskazila tato příroda. Oni tam už několik rekreačních středisek Rusové mají, ale právě Putin to zakázal tím, že by se to za chvilku ty turisti, protože turisti zničí všechno, takže by se to zničilo. Já osobně bych tam nepovolil vůbec nic, protože to je aspoň podle těch filmů, já jsem viděl několik těch dokumentárních filmů o Bajkalu, a tak je to něco úžasného, ta příroda tam, a měla by být zachována pro lidstvo. No a teď si vemte, že nedávno jsem se četl takovou tezi, že příští světová válka se nepovede kvůli penězům, nepovede se kvůli územím, ale povede se kvůli vodě. Protože jsou zařízení, které z určitých částí světa tu vodu šoupají jinam. Ona voda je neměná. To jsme se učili i ve škole. Takže vody je furt dost, jenomže ona spadne někde, kde je hodně, a tam, kde by měla spadnout, tak tam nespadne. Takže voda bude velký problém, a jestliže tam je pětina zásob skvělé pitné vody v Bajkalu, no tak to už je sakra cíl, aby se to Rusko zničilo, že? Tak telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Standup z České Budějovice. Já ještě tady rychle něco stáhnu. Už. Dobrý, teď můžu. Slyšíte mě? Ano, slyšíme, povídejte. No, vy jak jste teď mluvil o té demokracii a o těch rodič jedna, rodič dva. Já jsem viděl dokument z Norska, bylo to směřovaný kvůli tomu Barnevernu, a bylo tam, natáčela to nějaká Češka, která uměla norsky a žila tam v Norsku, tak tam dopadla demokracie tak daleko, že ten manžel u té rodiny, kde natáčela, nechtěl být vidět na kameře, že se bál. Druhá věc byla, otázka byla, ty máš narozeniny, ptala se tý holčičky, uděláš nějakou oslavu? A ta matka říkala, nemůžem udělat oslavu, protože musíme pozvat všechny děti z její třídy, aby se jedno necítilo být diskriminovaný. Takže buď můžeme udělat pro všechny, anebo žádnou. A tomuhle tomu, a vy jak jsem mluvil o tom panu Jaklovi, tak to je ta demokracie, jejich představa demokracie. Prostě strach, násilí, a tomu oni říkají demokracie. Ano. A neustále to probíhá ta věta médiema, že jsme demokratická Evropská unie, a pořád to opakujou, jako kdyby to bylo vymývání mozku, až se na to prostě zvykneme. Že už řekneme, tohle je ta demokracie. Takže to je takový malý, aby lidi věděli. Dá se to najít na YouTube, tady ten dokument z toho norské, to hodinu, a je to zajímavý. Pro děkuji. Někoho platí tam, pro někoho neplatí. Mackrát děkujem, podíváme se. Naschledanou. Tak a nejenom to, já tady mám informaci o tom, že levicový liberální předkladatel zákona holandský, tedy nizozemský, jménem Elemiet, předložil v dolní komoře zákon, že chce, aby lékaři mohli odmítnout léčit osoby starší 70 let. A vysvětloval to tím, že tito lidé vyžadují mnoho péče a stejně to nevede ke zlepšení jejich života, ale spíš ke smrti. Takže v Holandsku je víc jak 70% pacientů u lékařů starších 70 let. Takže primárním účinkem tohoto zákona je finančně ušetřit
peníze od pojišťoven na tyto lidi. Takže a tam přitom je v Holandsku důchodový věk stanovený na 67 roků a 3 měsíce a přitom, že polovina nákladů na zdravotní péči je vynakládána právě na osoby starší 65 let, ale přitom ten podíl na společnosti nebo ve společnosti je jenom 20%. Takže jsem zvědavý, kdy v Evropské unii nebo ve státu Evropské unii budou dělat to, co kdysi dělali za starověku v některých kmenech, kteří už se nemohli o sebe postarat, tak jednotlivě je svrhli ze skály a konec. Jsem zvědav, kdy se k tomuto někdo v Evropské unii odhodlá, že bude říkat, tak lidé nad 70 let jsou zbyteční, nic nám nedávají, pokud nepracují a neplatí daně, tak na co by tady ještě byli? To je, panečku, a můžou říkat tisícká demokracie, to, co se děje v Evropské unii, to má s demokracií společného asi tak jako vesmírný výzkum a kozí mlíko. Tak, Pepo, dobrý večer. Dobrý den, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia. Zdravím. Já chci ještě jednou k těm Pirátům se vrátit, že jsem tady přece na rádiu říkal po parlamentních volbách, že to je taková tikající bomba do dalších parlamentních voleb. Jak je vidět v těch eurovolbách teďko na tohle tak pořádou nahoru a já jako dlouholetý člen SPD vím, o čem mluvím, protože s nima hodně diskutuju, protože v okolí jich je hodně tady těch Pirátů a opravdu to jsou ničitelé banerů, ničitelé plakátů různých pana Tomia Okamury v kampani a jsou to normální anarchisti. Anarchisti nic jiného, no. Oni tu demokracii ani neznají, jak ta demokracie, o čem to je. To jsou normální anarchisti a bohužel, jak je vidět, ta mládež s tou inkluzí už je tak hozená jinde, že to bude do budoucna prostě opravdu velký problém, ty Piráti. No. Já jsem přesvědčený, Pepo, že oni se tak zdiskriminují, už teď jim klesají preference. Preference před evropskými volbama vypadaly na to, že budou mít minimálně 4 europoslance. Sám Bartoš prohlásil, že vyhrají evropské volby, teda volby do Evropského parlamentu. Nestalo se tak, mají 3 poslance a preference, teď CVVM vydalo je to asi 3-4 dny, dokonce i náš mainstream napsal, a to jsem se strašně divil, bylo to na Novinkách tehdy, ten minulý týden to bylo, že SPD posiluje, tak tam Piráti klesají a už se na ně začíná dotahovat ODS. To je taky podivné, no. Takže asi takhle. Taky, to je něco pozitivního. Já věřím, jak tady říkal pan posluchač, že jste upečeli a uvařili sami. Tak, samozřejmě, proto... Na to ano, já jsem na tom taky věřím. Tak jo. Mějte se. Přeju krásný den a hezký poslech posluchačům Svobodného rádia. Mějte se moc. Naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Hezký subtropický podvečer, pane Kapale. Skvělé, ano, subtropický, to je správné slovo. Co říkáte nové směrnici USA pro víza, kde budou smírovat naše názory na sociálních sítích 5 let zpátky? Zda jsou správné. Budou se prý muset uvést i uživatelská jména, e-mailové adresy a telefonní čísla. Tak ať si ty víza klidně nechají, že? Oldřich z Prahy. Pane Oldřichu, já jsem to taky dneska četl. A já jsem si, když jsem to četl, tak jsem si říkal, Ježiši, proč my neděláme stejné opatření. Proč my to nechceme i na nich? Oni si sem jezdějí, jak chtějí. Proč jsme tak vlezdoprdelkové, že se bojíme udělat to, co oni dělají nám?
Ale toto, to je samozřejmě jasné, proč to chtějí dělat, protože oni šmírují každého člověka už teď. A já si myslím, že oni moc dobře vědí, všechny tyto podrobnosti oni vědí z těch svých šmírovacích programů a těch superpočítačů. Ale že to chtějí jenom kvůli tomu, aby zjistili, jestli ten člověk jim zalže anebo nezalže. Já bych se jim na celý Spojené státy vykašlal. Já jsem tam nikdy nebyl. Byl jsem v Kanadě a byl jsem se podívat s přáteli na Niagarské vodopády. A můžu vám, jeli jsme tam ale z Kanady. A můžu vám ale říct, že když jsem tam přesetkával s některými Američany, tak hlavně s jejich dětmi, tak jsem ani neměl. A mě se ptali, jestli se nechci je podívat potom taky třeba do Spojených států. Já jsem říkal, nechci. Nechci. Tak ať si to nechají. Nikdy jsem tam nebyl a nikdy tam nebudu a taky jsem živý. Tak máme ještě 4 minuty. Dobrý den. Tady. Ježiš, to je dlouhé. To je dlouhé. To bych zabil celý den. Dobrý den panu doktorovi. Ano, pane doktore, cítíme tu neskutečnou blbost. To už má všechno parametry absurdního divadla. Bohužel zdravím všechny ještě normální lidi. Marian K. Severní Morava. To je k panu doktorovi nebo doktoru Josefu Žižkovi. Takže, Pepo, jestli posloucháš, pan Marian K. ti vzkazuje, ano, cítí neskutečnou blbost. To už má parametry absurdního divadla. Bohužel. Jenomže nás to tady čeká v daleko horší míře. Obávám se. Další. Pokud na YouTube zhulená europoslankyně video zrušila, je to i na Uložto. Je třeba tuto její reklamu šířit, aby co nejvíc lidí vidělo, co jsou huliči zač a proč by tak chtěli, aby mohli volit nezralý 16-letý pubertáci s vidinou, že se zhulí taky. Je Jirka z Pardubic. Oni s tím, že by měli volit 16-letí, nepřišli Piráti. Oni souhlasili s tím návrhem, ale s tím přišel pan Vít Rakušan ze STAN. Jo, že on vystřídal v čele STAN, vystřídal Gazdíka, pan Rakušan, mám takový dojem, a on prohlásil, že budou usilovat o to, aby volební právo získali už 16-letí děti. No samozřejmě, ty jsou totálně vymitý, neskušení, takže ty by si nechali oblbnout a volili by je. A na druhou stranu se strašně mýlí pan Rakušan a celý STAN, protože ty 16-letý děti by skutečně radši volili Piráty, už jenom kvůli tomu, že by doufali, že se zlegalizuje beztrestné kouření marihuany. No a je to tady úplně jasné. Takže takhle. Tak ještě poslední SMS-ka. Pro pobavení k těm Pirátům. Líbily se mi komentáře u volebních spotů Pirátů. Ježiši, já se tak stydím. V tom průvodu za harmonikářem Bartošem je naše mladá matikářka. Už chápu, proč je tak blbá. Piráti, další názor, by se měli živit hudbou a ne hubou. S pozdravem Lubor Pešek z Brna. Pane Pešku, dobré glosy, děkuju. Tak vážení přátelé, máme si 7. Já doufám, že se nám podaří, spojení s panem docentem Valenčíkem. Odpoledne nám to nešlo. Takže doufám, že se nám to podaří a ten Skype bude fungovat i v tomhletom subtropickém podvečeru. Takže do 19. hodiny zatím poslouchejte pár písniček.